Je tu plot, který nepřelezeš. Je skalený, galvanicky zpracovaný oceli. Musím ho potřít nitroglycerinem. Co bezpečnostní služba? Je tu ozbrojená stráž, malej najatý polda s 9 u pasu. Ale ta budka, ta strážní budka bude vhodná pro chemický granát. Nitroglycerin, granáty. Kde tyhle věci seženeš? Stavím se v supermarketu. Sakra. On tam má psy. Nesnáším psy, mám s nima špatnou zkušenost. Co se stalo? Mám s nima špatnou zkušenost a hluchej jsem tady já. Haló, už je zelená! Odevzdej svůj odznak a taky pistoli. Zelená! Opavaš se do tohoto vyšetřování plést! Odevzdej svůj odznak a pistoli! To je neuvěřitelný. Tady je buď velký provoz, provoz ve špičce, nebo příšerný provoz, kouření. Existuje metro, to bychom mohli využít. To je pro převoz tuny zlata vážně ideální. Jak to odhaduješ? Za posledních 20 jízd byl průměr 32 minut a ve špičce 50. Ale když bude zelená, zmákneme to za 14 minut. Cože, ty si nemohl projet? No. Bylo by fajn mít pořád zelenou. Lyle? Lyle. Něco zkusím. Všichni ti chudáci venku dávají úspory do obligací a spořitelen a investičních fondů. Co si myslí, že když přijde krach, tak jim to stát zaplatí? Asi těžko. Vy mě nahráváte? Jistě, že ne. Vás nikdy nenahrávám. Podívejte sám. Státní orgány nejsou nic víc než ubohý loutky v tomto světě, kde nafta může ovládat nejvyšší soud. Jak říká můj bratranec Maškov, tohle je ta naše jediná záchrana. Zlato. Moc rád se dívám na tuhle rytinu. Ona je tak překrásná. Kde jste říkal, že jste to dostal? Nikde. Tady, trochu peněz na cestu. No, s tímhle zas tak daleko nedojdu. Já dneska můžu koupit jenom 2 cihly. Tak dohoda nezněla. Co mám dělat? Já jsem prostředník. Další 2 od vás koupím ve středu. Připravujete mě o čas. Ježiši! Charlie, jak ses dostal dovnitř? Klepal jsem, ale neotevřela jsi. Takže klidně vtrhneš dovnitř? Bál jsem se, že se ti něco stalo, omlouvám se. Víš, já... Nedívej se. Můžeš. To je ale věcí. John byl ze staré školy. Dělal všechno po hmatu. Jemu se dělo to, mně zase tohle. Technologie ti zaručí rychlost a přesnost. Jenže v téhle akci žádný záruky nejsou. Teď je to miláček médií. Je na obálkách všech časopisů. Já mám být v časopisech o počítačích. Víš, co jsem četl? Tvrdil, že to pojmenoval Napster, protože to byla jeho přezdívka. To je hloupost. Říkalo se mu Webster. Byl jak z Addams Family. Ani nedostudoval. Nechtěl bys to už nechat být? Jeho zavřeli, kéž by to provedli i s tebou. Tady je. Opravářka kabelovky. Zavolej mi, kdybys potřebovala pomoc. Becky. Pěkný jméno. Jak se asi jmenuje to druhý? Je opravdu velká záhada, proč ještě nemáš holku, Lyle. Takže potřebujeme ten služební vůz a taky její košili. Myslíš, že to Stella zvládne? Mám svý pochyby, ale s Charliem není řeč. Myslíš, že spojuje práci se zábavou? Tak to by radši neměl. To můžu dělat jen já. Jasně. Kam jdeš? Obstarat tu košili a auto.
si dělá srandu. Jak to dělá? Jak to dělá? Co jí říká? Ahoj, jak se máš? Dobře, díky, já jsem... Rád tě poznávám. Jsem Hezoun Rob. A ty jsi? No já jsem Becky, mám to napsaný na košili. Já potřebuju tvoji košili a tvůj auták. Bezva, dám ti to klidně oboje. Nechtěl by si i moje panenství? Je to součást nabídky? Ty jsi ale vtipnej. Co kdybys mě svedl? Teda nejsi zrovna chytrá. Ne. Výborně.